Vítám vás na našem stánku zámecké restaurace Austerlitz, která se nachází v pavilonu A1. Nacházíme se v sekci podporované Jihomoravským krajem, kde jsou pouze ti nejlepší producenti z jižní Moravy, kteří nabízí své vlastní speciality. Absolutní novinkou je tato vrstvená unikátní paštika tří císařů, která byla vyrobena poprvé v listopadu k výročí bitvy u Slavkova roku 1805. Je složena ze tří druhů paštik, ve spodce nachází konfitované vepřové boky, uprostřed husí paštika s bylinkami a nahoře kachní játra v sádle. Chtěl bych pozvat ještě širokou veřejnost na zítřejší poslední den Salimi brněnské, která byla letos velmi úspěšná, bylo tady spousta návštěvníků. Pro nás, jako pro novou společnost, která se této Salimi účastní, to bylo velmi zajímavé, protože jsme se v loňském roce začali zabývat výrobou domácích paštik. Vyrábíme různé delikatesy, jako husí játra v sádle, kachní játra v sádle, hřibové rilety, škvarkové rilety, husí paštiky, kombinace vepřových mas, drůbežích mas, dýňovou hořčici, ale hlavně čím se zabýváme v letní sezónu, tak máme zámeckou restauraci ve Slavkovském zámku, kde můžete všechny tyto delikatesy ochutnat a kromě toho i další jiné servírované speciality, hlavně francouzské a české staročeské kuchyně. Čas kvapí, máme před sebou poslední dva dny, paštiky ubývají, takže mě nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit a těšit se u nás v zámecké restauraci ve Slavkově u Brna. Vzpomínám, jak mládí uprchlo do dálí, jen jedno přání.